Čau lidi, já jsem zase Jado a dneska budeme hrát Brawl Stars. Tak, už jsme ve hře a jak můžete vidět, jsem tady, jak můžete sedět tady na benči, takže možná mikrofon bude trošičku horší, protože nemám to připojené k počítači, ten mikrofon, takže možná omluvte trochu zvuk, ale dneska vám vysvětlím, co vlastně budeme dělat, jo? Náš úkol je dát 3 viny s tímhle s tím hovnovým spikem v Godzilla City Smash, takže to bude dost zajímavý. A za každý kill, co dáme, tak budu muset udělat jeden ten bench press. Takže to bude pro mě dost zajímavý. Tak já už to asi nebudu zdržovat a jdeme na to, jo. Tyhle, to je dost divný hrát brovko, tyho, na benchi. Teďka jsem si všiml jedné věci. Není tady zašroubovaný. A už hrám, sakra. Já se rychle stoupnu tady do kamery. Když dáme kill, tak budu muset dát bench. Lidičky, teďka se nám to znenaří. Musíme dát kill, ať si dáme, ať si trošku aspoň zastečíme. Čekaj, máme hypercharge, dáme to třeba tady. Hrám to rychle, musíme dát 3 viny, jinak to tady budu hrát do Aleluja. Zase si schválně spike, aby to bylo trošičku těžší. Uvidíme, jestli se s tím vůbec bude dát vyhrát. A úplně pohárky toho nechci se tak ztratit. Pojď. Sakra. Seká se mi to strašně, takže tady moc dobrá ve finále není. Se mi nelíbí. Pojď. No, prohráváme, to nedáme. A zatím se nedá žádný kill, co to je, kálo? Já bych měl dát aspoň kill, jo? Pojď. Musím dát kill nějaký, aspoň nějaký killy. Nemůže, že jsem zapotl Godzillu, když si na ně tak zamyslím. A to teď nevím. Sakra, to nedáme, tak jsme v řeti. Nezabil se, já tady nikoho nezabiju, co to je? Počkej. Jo, už jsem někoho zabil. Hodem. Kámo, s takovou si ještě uděláme hodně. No, prohráli jsme, wow, jak nečekali. Tohle bylo takové na zkoušku, jo. Takový zkušební kolo, jo. Kámo, mi úplně strach, to tady vrže ten bench. Chtěl by to tam namazat. Zabil jsem Godzillu. To vždycky tak trvá, jak svým. Ne, prosím. Je to disco netlo, do prčic. To není dobrý. Za to tak dlouho jsem mal necvičit, do prčic. Takže jim to tady úplně kazdím, tu hru. Pojď, musím to rychle zničit. Pojď, já potřebuji výhru. Ne, sorry. Berem tohle. Kámo, furt se to seká. To bude mega těžké. Já tě ani nebudu zabíjet, do prčic. Spíš, kámo, kdybych tu challenge změnil a za každé úmrtí bych měl udělat ten bench press, tak by to bylo ještě těžší, no. Já tě radši ani nebudu zabíjet, nechci benchovat. Protože když budu benchovat, tak to prohrám úplně. Pojď, ale chtěl by tu ultimátku od Godzilla. Sakra, nestihl jsem to, nikoho jsem nezabil. No, zase prohráváme, to je hřití tohle. Počít, kámo, to tady úplně k ničemu. Prostě Spike je tady úplně na prd. A zabil jsem Godzillu, paráda, no. Kamo, dělej, ne, já jsem zase zabil tu Godzillu, sakra. Počít, co jsem nechtěl. Čo, zase jsme prohráli, kámo. Já to nezvládnu, já nedám ani jednu výhru tohle. To není možný. Ježiši, OK, teď to máme teda hodně špatný tým, už teďka na začátku. Já vás nebudu chtít zabít, já prostě chci jen ty baráčky. Tak, ještě tohle. Tak paráda, musíme vyhrát už konečně, ať máme první věn aspoň. Zaseka se mi tohle jak svině, mi to pesere, ale. My prohráváme, tož jak to, kamo, týme, hrajte trošku. To tady ničím, jak snažím k svin. Nic prostě. Ty pičo, mě zničili zas. Hej, ty já s tím Spikem budu ve výsledku úplně v minusu. Já zkusím skvěle někoho zabít, jo, Riko, já tě zabiju.
Jo, zabil jsem ho, zabil jsem ho, já jsem to tu schovat. Ne. No to mu prostě zabil. No, samozřejmě, že jsem umřel, samozřejmě. To by prostě nebyli hráči v Brawl Stars, ty ne. No, ty vás teďka mě zabili, pičo. No jo, asi já to, na tohle video aspoň 60 lajků, tak udělám pokračování, ale naopak, že když mě někdo zabije, tak budu dělat ty benče. Sakra, tak jsem někoho zabil. Čistý omyl určitě, nebo můj skill samozřejmě. Napište schválně do komentářů, kolik jsem za celé video udělal těch bench pressů. Kurva, už mě to zase diskonetlo, ty vole. O vteřinku třeba, o vteřinku mi to diskonetlo. Kámo, ještě mi dají ban za to, že tady úplně kurvím tu hru. Počkej, jak to, že jsem Godzilla, kámo? Já jsem to nezískal, já jsem nechtěl být Godzilla. Já jsem se vám nezabil, tě musím zabít. A zabil to někdo jiný. Pojď, pofajtíme. Trošku jsem to zničil, vedeme, nice. Pojď, mám teďka velkou šanci, že vyhrám konečně už. Musíme, kámo, musíme vyhrát určitě. Pojď, kámo, ne, budeme bránit teďka jenom. Ty vole, ty skurvené. Teďka Vero zazvoní. Sakra. Umři. Vlastně já tě ani nemůžu zabít. Jak to prohrám úplně. No tak, já jsem tě radši zabil. Jo. Víš tak, tam mám hrozně velkou váhu. Mám tam, nevím, 30 kilo. A vyhráli jsme, let's go. První win, ještě dva viny. A samozřejmě, že nám padlo úplně hovno, takže nice. Já bych si tam dal třeba Logma Spike teďka. To se blbě hraje, protože jako já musím hrát trochu takticky. Já prostě, když někoho zabiju, tak musím udělat ten bench a to mě prostě zdrží a většinou je to disconnectné a kvůli tomu prohrám, takže jako mě se vyplatí spíš nikoho nezabíjet. Umři. Yes. Vyhráváme jak svině, dobře, co mi líbí. Vyhráváme. Pojď, zničíme to celé. Tak, onem. Pojď, máme velkou šanci teďka na výhru. Obrovská šance. Kámo, počkej, oni vedou, jaký to můžeš, že vedou? Yes, vyhráli jsme, let's go, kámo, tohle bylo hodně velké štěstí. A poslední hra, kámo, možná. Pokud to teďka dáme, video končí, pokud ne, tak ještě budeme muset pokračovat. Jdeme na to, kámo, borci, odebírejte hlavně to, hlavně to video. Teďka máme dobrý deck, teďka máme fakt dobré. Ralfs je ten nejlepší a Rico, ten je taky dobrý. Jsou prostě OP věci tady. Počkej, já ho zkusím. No, sednu na něho, já prostě budu zabíjet. Kámo. To si ještě zničíme po cestě všechno. Do prdela jsem zničil jedno. Hej, musím to zničit všechno, kurva. Hej, ne, nehejtnu. Kámo, jsem úplně debil, ale třeba. Já jsem úplně debil, kámo. Sakra. Tam to musíme, tu pravou stranu musíme zničit totálně. No, ne, nezabil jsem ho, dobré. Teďka zkusíme zabít tu Max. Musíme ji vykillit totálně. Budu dělat sice ten, ale tak to nevadí. Jo, pičo. Aho. Kámo, protože jsem zapomněl, že jsem zase blízko toho. Jo, zase praštil. Já půjdu zase dopředu, protože kámo, si to ještě praštím do té tyčky vždycky. Se stmívá, tyhle, už zapadá sluníčko, jen tak jsem to chtěl natočit, zase světla. Protože tady mám hezké okno, takže nemusím ani svítit. Já jsem pořád Godzilla, proč my jsme teďka prohráli kvůli tomu? Jsme teďka kvůli tomu asi prohráli, to si děláš srandu. Ne, kámo, kvůli tomu, že jsem zabil toho typka, jsme zase prohráli. Já teďka musím udělat dva, protože jsem zabil dva lidi, počkat. Dva. No benče, prostě.
prací, ty vole. Musím to rychle udělat. Ne, hýbám se, kámo. Dělej, čo to chce? My prohráme? Ne, je to nás stejno celkem. Umře. Čo, umře, ty zmrde? Ne. Kámo, to není dobrý. Ne, oni teďka asi vyhrajou. Ne. Ne, to se zrovna odrazilo, kámo, prčic. Fule, mě už to nebaví, kámo, už si to ukončí, tohle video, píde, ne. Potřebujeme ještě jednu výhru, kámo, že 8 hodin skoro. Já zkusím zabít Franka, nebo zkusím mu ublížit aspoň. Ublížíme ti, nebo Gojire. Gojiro, umřeš. Kámo, ten Frank je tady taky dost OP. Umřeš, kámo, umřeš, prosím. Umři, kámo. Nestyď se. Ano. Mě si už fakt nechce, kámo. Pořád se vypenčovat. Ježiš, já to tady zvrnám už jako to, ty vole. Snad se nezraním, snad to bude v pohodě. A už mi to zase reloadnulo z battle, kámo. To prdele. Dělej, mě zima docela tady. Počkej, je to docela vyrovnaný, pojď. Ne, zabij ho kámo, já ho nemůžu zabít, veď. Ty vole, je to vyrovnaný, pojď. Musíme to vyhrát kámo, za žádnou cenu nesmíme prohrát. Tohle už není sranda kámo, tohle už fakt je vážné. já si chci dát jídlo nějaké, nebo něco takového. S těm už mám hlad, chápete? To je vážná věc, toto. Když já to je hodně lajků, tak můžu natočit třeba nějaké video třeba o jídle. Do prdele, třeba že jím 24 hodin třeba jogurt nebo něco takového. To by bylo docela zajímavý, ne? Možná. Pojď. Zkusíme jí zničit totálně. Pojď, doraží, kamo, dobrý. Doraží, dobře, pěkně. A já zkusím zničit tady tyhle budovy všechny, jo. Zkusíme to všechno zničit. Trošku se vykryju. Tak. Já tě fakt nechci zabít. Musíme už vyhrát. Jenom to tady budu ničit, jo, jenom ty budovy tady budu ničit a vyhráme celkem. Někdo mi tady zvoní. Nemůžu, kámo, natáčím video. Někdo mi tady otravuje. Sakra. Kámo, já nemůžu zničit tu zeď, jeho. Já se nám jdu, ne. Potřebuji vyhrát. A já můžu vlastně přes vodu, jsem to zapomněl. Pojď. Jo, my vyhráli. Jsem teďka byl trochu zmatený. A už to asi ukončím. Vyhráli jsme. A čau.